Dámy a pánové, hezký den, vítejte u dalšího dílu pořadu Mezonet. No a mým dnešním hostem je můj kamarád Damian Hruban. Ahoj Damiane. Ahoj Šimone, moc mě těší, děkuji za pozvání a jsem rád, že můžu být součástí tohoto vyhlasného pořadu. My jsme také rádi. Damian není jen můj kamarád, ale to, proč zde dneska je proto, že minulý rok působil 2 měsíce jako dobrovolník na řeckém ostrově Lesbos, kde se snažil nějakým způsobem pomoci uprchlíkům, kteří právě dorazili do Řecka, nějakým způsobem tam přežít a fungovat tam, když to řeknu hodně ve zkratce. Je to tak. Damiane, než ale přejdeme k tomu možná trochu vážnějšímu tématu, zkus mi říct, co teďka děláš v posledních dnech, týdnech, co tě živí, co tě baví. Tak já se věnuju škole, mám před sebou poslední semestr, a tak pracuju na diplomce a do toho pracuju a pak ještě jako koníček se občas věnuju herectví. Aha, to je zajímavý, co třeba hraješ takhle? Většinou to jsou jako takové menší věci, jako reklamy a nebo nějaké studentské filmy, takové ty krátké. Jasně, chápu. První otázka, jak ses vůbec dostal na ten ostrov a proč ses tam rozhodl jet? Já jsem tam byl loni v zimě, 2020, leden až únor, tuším. A já takhle každou zimu, vždycky mezi semestry, jsem vždycky někam cestoval, snažil jsem se nějak využít ten čas mezi těmi semestry. No a tentokrát jsem se rozhodl, že to jako nebudu tak nějak využívat jako čistě pro sebe, ale že bych to nějak chtěl smysluplněji využít. A proto jsem se rozhodl, že pojedu. Nerozhodl jsem se přímo pro Lesbos, teda zvažoval jsem jako spoustu možností a v tom mi pomohla organizace Indigo Volunteers, která vlastně funguje jako taková spojka mezi malými humanitárními organizacemi. Mm-hmm. A člověk se tam zaregistruje, jo, napíše tam, jako co rád dělá, co umí, jak by rád se nějak přičinil. A na základě toho oni ti potom dohazují ty konkrétní humanitární organizace. A já jsem se rozhodl pro Lighthouse Relief, který teda operují na Lesbu, kde dělají právě tu emergency response, takzvanou jako reakci na tu krizovou situaci, která tam nastává. Ty jsi s sebou vzal jeden obrázek. Jo. Možná bychom tím mohli trošku začít. Já ho ukážu na kameru. A kdyby si zatím, než se dostaneme dál k tomu tématu, popsal, co na tom obrázku je a od koho ten obrázek je. Ten obrázek mi tam dalo právě nějaké dítě, které tam přeplavalo na takovém gumovém raftu na Lesbos. Tam je jako zajímavé, že jako ty lidé na tom raftu jako jásají a vlastně i ty lidé na tom pobřeží v té Evropě jako jsou taky tak jako je vítají, je tam napsaný welcome dokonce. Ale jako víme, že tak to úplně jako zpravidla není. Ale bylo to takové jako dojemné, že takhle to vidí oko dítěte. Mm-hmm. Tak třeba jako můj kolega dostal od jiného zase dítěte podobný obrázek, taky takhle člun pobřeží a zase tam u nějakého děcka tam byla bublina a bylo tam napsaný I want peace. Jo, bylo to nějak zkomoleně napsaný to peace, jako nebylo to gramaticky správně, ale prostě to je takové vypovídající docela, když to je jako z pohledu malého dítěte. No. Jo, že zatím nevidí tu, dejme tomu, globální nějaký problém, ale vidí jo. Žádné jenom jako, ty žádné, lidi a ty. Ano, žádné jako politické prostě přikreslení, jenom tu situaci vidí, vlastně vnímá. Vidí to dětskýma očima. To je. První úkol, jako který jsme tam měli na starosti, tak byl takzvaný spotting. To spočívalo, to bylo takové jako pozorování moře. A šlo tam o to právě odhalit ty čluny s lidmi migrujícími přes tu úžinu z Turecka do Řecka. A potom v další fázi jakoby
odhadnout jejich souřadnice, jo, jak jsou daleko přibližně v námořních mílích, v jakém jsou azimutu, kam asi míří. A tu informaci jsme potom předávali dál organizacím, které byly jako zodpovědné za nějakou jako záchranu, nějakou pomoc těm lidem. A nebo když už byli hodně daleko, tak jsme akorát kontaktovali náš zase takzvaný landing team, který vždycky s tím jeepem dojel na to místo, kde ty lidi měli jako dorazit, kde se měli vyloďovat, a tam už jim jako s tím pomáhal a distribuoval nějaký ty základní věci. No tak to je ten spotting, a ten se prováděl jako v podstatě 24/7, že byl jako denní spotting, s normálním to byl takový jako teleskop a člověk takhle jako skenoval to moře po takových jako pásech, a pak se to dělalo i v noci, a na to bylo zase takové speciální noční vidění. No a člověk musel jako trénovat i tohle, aby dokázal rozeznat ten gumový člun od nějakého rybářského člunu, jo, i podle chování. Dochází tam k nějakým konfliktům nebo jako situacím mezi těma člunama a těma loděma velkýma, ať už třeba místních nebo těma vojenskýma? Ty čluny s těma uprchlíkama, oni se snaží hlavně se vyhýbat ještě jako další sortě lodí, kterou jsem ještě nezmínil. Mm-hmm. A to je turecká, respektive řecká pobřežní stráž. Mm-hmm. Protože ty se starají o hlídání těch svých hranic. Jo? Záleží, jak je nastavená v danou chvíli konkrétně politika. Ale tam dochází k takovým dvou zásadním dějům. Že to Turecko se snaží si držet ty svoje uprchlíky ve své zemi podle dohody s Evropskou unií, která dala Turecku 6 miliard euro na to, aby prostě nikoho k nám nepouštili, tak dochází k takzvanému pullbacku. To znamená, že oni, když nějaký ten člun pozorujou, tak oni ho přitáhnou zase k pobřeží, jo? A že se jim to prostě nepovede. No ale pokud už překročí tu hranici mořskou a dostanou se do řeckých vod, tak zase Řekové taky teď mají prostě silně pravicovou vládu a jsou čím dál víc agresivnější a tak. A tak vlastně odráží ty uprchlíky, to je zase pushback, protože se jako tlačí ten člun zpátky do tureckých vod. A během toho dochází jako často jako právě k silné agresi. Třeba se stalo, že nějakou tyčí se jim snažili prostě propíchnout ten člun. A to jsou jako autority, to je prostě něco jako policie u nás. No. Nebo tam vedle nich stříleli do vody, aby je vystrašili. A nejčastější vůbec forma toho pushbacku ze strany Řecka je, že oni, jako oni mají motorové čluny a tak jako nebezpečně rychle kolem nich jezdí a vytváří takové vlny, aby je to právě dostalo zpátky do těch tureckých vod. Ještě jsem zapomněl říct, že jim předtím jako ukradnou motor prostě a pak je tam nechají, jo, jsou tam třeba 14 hodin dehydratovaní a tohle se tam jako běžně děje. No a jak jsem mluvil ještě o těch velkých vojenských lodí, tak ty vůbec nezasahují jako do nějakých záchranných akcí. A je to jako docela smutné, no, ale ta pobřežní stráž jako zasahuje, vyloženě pomáhá těm lidem, jenom pokud jsou v opravdu jako životním nebezpečí. Mm-hmm. Takže často někteří ty migranti to ví a několikrát došlo prostě k případu, kdy oni si sami propíchli ten gumový člun nebo ho převrátili, aby jim ta pobřežní stráž musela pomoct. Jo, tak kvůli tomu zase se třeba utopí pár lidí, ale aspoň jim prostě někdo pomůže a oni tam už nejsou zoufalí uprostřed. Nějakého pásma nikoho, nebo jo. Se někdo snaží jako vytlačit pryč, přitom ty nemáš ani motor. No. Jak vypadá třeba ten jako normální člun s těma uprchlíkama, který jste tam by jako vydávali těma dalekohledama? Mm-hmm. Jako kolik je tam lidí, jestli jsou ty čluny všechny stejný, nebo... Je to takový gumový nafukovací člun. Většinou jsou černé, ale některé jsou i bílé. A
Je to, dá se to představit jako normálně nějaký raft, když tady prostě sjíždíme někde Otavu, tak je to takový raft, akorát je mnohem větší a na jednom tom raftu bývá takových průměrně tak 50-60 lidí. Vybavíš si třeba ještě, jaká je to zhruba vzdálenost byla na ten Lesbos od toho místa, odkud vyplouvali? Jo, to bylo přibližně 12 kilometrů. Právě jako je to jeden z nejkratších úseků přes moře, jak se dostat vlastně z Turecka do Evropy. Proto právě většina těch migrantů volí tu cestu na ten Lesbos, jo? Protože tam je ještě strašně moc dalších ostrovů v tom egejském prostoru, ale tady fakt je ta úžina jednou z těch nejužších. Pojďme k tomu úkolu číslo 2, který jste tam měli. Mm-hmm. Jo, tak to bylo vlastně to vyloďování těch uprchlíků. A to teda, když jsme dostali zprávu právě od toho spotting týmu, že tady na té pláži, tady přibližně na těch souřadnicích se může do pár minut někdo vylodit, tak jsme tam přijeli. A snažili jsme se jim teda pomoct, jako dostat se na břeh. Čili tam připlul třeba jeden člun, někdy možná i víc? Co jsem tam byl já, tak vždycky to bylo po jednom, ty čluny. Ale naraz tam prostě 50 lidí bylo. Jo, jasně. Mm-hmm. Ale třeba v tom roce 2015 tam třeba v jednu chvíli dorazilo třeba 80 člunů, to jsem třeba viděl nějakou fotku. A to je potom hrozný nátlak jako na tu místní, na ty rybářské vesničky a tak, a nikdo se tam tehdy o ně nemohl postarat. A to bylo jako hrozné. A teď v tu chvíli, co jsem tam byl já, tak ty vlny nebyly samozřejmě jako tak hrozné, ale taky bylo jako prostě potřeba, aby tam někdo se o ty lidi postaral. Zvlášť protože jako člověk se řekne zima v Řecku, no tak to je Řecko, ne, tak to je pořád opalovačka, ale tam třeba někdy některé noci to třeba klesne pod nulu. Mm-hmm. Ještě skrz tu vlhkost vzduchu to působí třeba jako ještě níž. A teď většinou ty lidi, co přijedou, tak protože jsou to jako takové rafty, nejsou stavěny na takovou kapacitu lidí, je to dost zatížené, je to dost ponořené. A teď, když je hrozné počasí a jsou jako velké vlny, tak se to prostě... Tak často ty lidi prostě přijedou třeba po pás jako mokří, jo? A jako v nule být po pás mokrý třeba 12-14 hodin, to jako není úplně ono. No. Takže i proto vlastně, když jsme jim pomohli ven z toho člunu, tak jako jedna z hlavních věcí, co jsme jim dávali, kromě vody na začátku, vždycky se jim prvně dávala voda, a jako druhá věc jim dávali takové ty folie, ty alufolie, takové ty termické, jo, a že vždycky se to musel dát přesně jako na tělo, tak často bylo ošemetné, jako když to měl člověk dávat nějaké ženě jako na tělo, tak ještě v rámci jako toho křížení kultur to třeba jim nebylo nějak jako příjemné nebo tak. Protože když jim to člověk jenom rozdal, tak oni si to dali prostě přes hlavu jak deku a tak to nemá jako žádný vliv. Jo? Jasně. A ono to fakt musí být tělo na tělo, aby to reflektovalo to tvoje tělesné teplo. No a pak se jim dávali normální deky a nějaké jídlo tady v té fázi. No. Kolik vás tam třeba bylo v tom týmu, který se staral o ten právě přijíždějící člun? Vždycky maximálně to jedno auto, protože my jsme zase... Prostě je to malá pět lidí třeba, organizace, čtyři lidi, no, tak ještě tam byl nějaký náklad, tak čtyři lidi, myslím, že vždycky jeden byl jako medic, pak byl vedoucí toho týmu, nějaký jako koordinátor, a pak jako další dva. A ještě ty medici třeba tam byly jako dost důležitý, jo, jsem si jako, nikdy mě to jako nenapadlo, že tam jako, mně se to nestalo, ale občas se tam stane, že tam přijede prostě ženská v 9. měsíci a den na to porodí tam prostě v nějakým stanu, nebo tam přijíždí lidi prostě s neošetřenýma zlomeninama, vůbec člověk si říká, jako odkud to mají.
Ono to je tím asi, že ty pašeráci na té druhé straně se k ním jako chovají úplně hrozně. Já jsem třeba četl, že zavřou do kontejneru, třeba na klidně i na měsíc, tam jim prostě občas hodí jídlo. A jakoby čekají na tu vhodnou příležitost, kdy je teda, protože už si jako zaplatili všechny svoje peníze často. A čekají na tu příležitost, až bude počasí, až to nebude nikdo hlídat, aby je mohli teda hodit na raft a poslat je na druhou stranu. Jo, a takhle se tam k němu chovají dost jako ke zvířatům. Občas je jako, když se někdo, pak je tam prostě lajnujou jak zvířata prostě do řady, když se někdo nějak blbě pohne, tak ho tam zmlátěj. Třeba mu právě jako zlomí ruce. Jak jsem říkal ještě, že třeba jsou zavřený v nějakých těch sklepech, kontejnerech, tak ty pašeráci, jak je tam hlídají v noci, tak se nudí, že jo? Tak si občas vytáhnou nějakou ženskou, znásilní. A to se tam děje jako na běžným pořádku. A ještě horší je to z tohohle hlediska, to chování těch pašeráků údajně, co jsem četl, tak v Tunisku a v Egyptě. Ale tam nemám jako tu tolik jako vyprávění nebo zkušenost, se kterou bych to mohl porovnávat. Zažil jsi přímo nějakou dramatickou situaci třeba při tom vyloďování, ať už třeba koordinaci v rámci toho vylodění nebo člověka, nějakého uprchlíka, který tam přišel nebo něco takového, co si teďka vybavíš v rámci téhle části toho pobytu, ty akce, co jsi tam zažil? Já jsem... Nebo nemusí být jenom dramatická, i třeba silná nějaká, emotivní. Tak nejsilnější bylo jako, byla ta moje první jako setkání s těmi lidmi, až jsem viděl, jak jsou zoufalí, jak jsou prostě bezradní, jak ani jako neví, co se bude dít. Já třeba přijel tam nějaký takový, jako muž, takový třicátník, dejme tomu, a tak prostě úplně se zoufalýma očima tak se mě chytil prostě a ptal se mě jako, a je tohle Evropa? Jako jsme v Evropě? Jo, tak jenom prostě tohle to jako člověk nějako pohne, jo. Že pak zase člověk čte z jiných zdrojů, že často ty pašeráci jim něco naslibují, ano, a pošlou je třeba někam úplně jinam, kde třeba musí pracovat třeba a jako nedostávají za to zaplaceno, že v podstatě otročí, jsou někde prostě zavření. A takže jako tohle bylo dost silné a často jako setkání s dětma nebo s maminkama s dětma bylo takové dojemné dost, no. Já jsem třeba byl u jednoho jako překladu, kde právě kvůli nějakému zdravotnímu stavu jsme tam měli jako překladatele do perštiny, to byla, myslím, byla afgánská žena a měla tam tři děti. A tak nějak se jako dali do řeči a myslím, že se jako, jsem to jako zaslechl, tu konverzaci. A ona říkala jako kdybych se doma, jako kdybych aspoň v nějaké bídě jako mohla žít, v nějaký míře, v nějaký i omezený míře bezpečí, kdybych tam mohla žít v pohodě, tak jako nikdy nedovolím, abych prostě vzala moje tři děcka do takového rizika. Když vím prostě, kolik tady jako umírá lidí. Jo, tak třeba bylo dost jako dost působivý. Čili je to, že ty lidi fakt jezdí už jako, že to je vlastně poslední nějaká možnost, někteří z nich minimálně, kterou volí, ale pochopil jsem z toho, že oni teda často vlastně ani neví moc, kam se dostanou. A ta realita toho, že se dostanou někde, kde to bude aspoň trochu obyvatelné, kde budou moc aspoň trochu žít, je ještě od té doby, kdy se dostali k vám, poměrně hodně vzdálená. Což si možná uvědomovali právě jako u vás, že to jako není tak, že prostě za dva měsíce budu tamhle někde jako pracovat a žít nějak normálně, ale ta cesta byla ještě dlouhá, ale k tomu se asi ještě jako dostaneme. Nicméně, co z těch příběhů těch lidí, co jsi tam třeba aspoň trošku vyslechl, protože ty jsi s nima asi jako netrávil za stolik nějak moc času nebo nějak moc rozhovoru, ale co tam třeba za lidi vlastně teda jako se snaží dostat a z jakých důvodů? Mm-hmm.
No, tak jednak to je, jak jsi tady teda teď říkal, tak to jsou lidi, kteří v jejich domovině je třeba válka, mm-hmm. nebo nějaké pronásledování, nějak, kde třeba lidi stíhají za politické názory. Jo, to, co my tady známe z nějakých 50. let nebo prostě za totality, tak v daleko jako hroznější míře se děje někde v Africe, ať už prostě nějaká Eritrea, Nigérie nebo takhle na tom východě, v Afghánistáně, v Iránu. A no, tak to je taková jedna možnost. Mm-hmm. Pak je další, kde ta jejich domovina je jakoby relativně nějak funguje, ale chce po těch lidech něco jako úplně nepřijatelného. Mm-hmm. Jo? Zase jsem četl příběh o nějakém Syřanovi, kterého jako pronásledoval jako tamní režim jenom kvůli tomu, že nechtěl střílet do bezbraných demonstrantů. A tak on prostě se musel zbalit se svou rodinou, utekl do Egypta. A on chtěl v tom Egyptě zůstat, jo? A prostě si tam jako, tak nějak jako žít. Ale potom zase najednou Egypt byl vůči těm migrantům jako čím dál víc agresivní. A ještě ho tam dostihli nějaký nájemní vrazy právě z té Sýrie. A tak se snažil prostě zase se dostat dál. Jo. Mm. Tak už jako je tak jakoby odsouván, aniž by se to jako přál. Jo. Nebo další jako příběhy, nějaký Eritreec třeba se chtěl dostat do Libie, protože tam měl nějaký pracovní příležitosti. Jo, tak jako super, ale pak se tam prostě změnil režim a najednou to byl problém, najednou je tam zase pronásledoval. A tak on si řekl, no dobrý, tak mám vydělané nějaký peníze, vrátím se do Eritreje za svýma rodičema. Ale často prostě ta cesta na druhou stranu, ta už je jakoby nereálná. Nebo, mm-hmm. nebo to riziko toho písečného moře, té Sahary, je ještě třeba větší, než překonat to Středozemní moře. A tak teda už jakoby jde na ten sever prostě tam odsaď, no, místo toho, aby se vrátil, i když by chtěl. No. Tak to je taková jako druhá skupina. A pak je ta třetí skupina, to dost se tady jako cituje u nás a třeba i v Maďarsku, takzvaní ekonomičtí migranti, kteří jako který se jenom jdou jako za lepším, že chcou mít jako nějaký blahobyt a tak, no. A takových jako rozhodně je dost, jako to nepopírám, ale s tými zkušenosti, se kterými jsem se setkával a podle toho, jak ty lidi byli zoufalí a jak riskovali životy svých třeba žen a dětí, tak jako ono se to strašně těžko rozděluje, jako kdo patří do které té skupiny, jo? Jestli teda uprchlík anebo ekonomický migrant, ale na mě to působilo, že tak třeba 70% lidí z nich jako fakt bylo jako donuceno, jo? K té migraci. K tomu jsou určitě ještě nějaká data, já teď přesná čísla jako říct. Ono už jenom jako těžko si vlastně člověk představuje, že z ekonomického hlediska nebo důvodu člověk absolvuje něco takového, jako vůbec nejenom ta cesta přes to moře, ale pak následně dostat se do Evropy ještě dál, nehledě na to, že možná lidi z té střední vrstvy, kteří by si chtěli v uvozovkách jenom polepšit, předpokládám, že třeba měli a jim, nebo mají i větší jako nějaký informace o tom třeba, jak vůbec je to těžké se do Evropy touhle cestou jako dostat. Mm-hmm. Přesně, jako a to je ještě další jako zajímavá demografická věc tady k tomu, že často tady jako zase lidé, kteří jsou jako strašně odmítaví vůči prostě nějakým novým kulturám nebo tak argumentují tím, že z té Afriky a z toho východu, že nám sem bude chodit prostě nějaká spodina společnosti, nějaká jako negramotná část, ale jakoby ono to je, nechci říct úplně naopak, ale ten jako ta gramotnost průměrná gramotnost těch uprchlíků, třeba z jedné země, dejme tomu, je
je daleko vyšší než průměrná gramotnost lidí v té zemi. Protože ty ceny, co ty lidi platí za všem těm pašerákům na té cestě, to jsou úplně neuvěřitelné částky. A já jsem tam potkal strašně moc vysokoškoláků a nějak, nebo bývalých jako doktorů, právníků a tak. A právě jenom ty vyšší vrstvy si dokážou dovolit zaplatit si tu hroznou cestu. No a pak někdo třeba jako má štěstí a nějak se jako taky i třeba z těch chudších vrstev někdo se tam protlačí, nebo si to prostě dojde pěšky celý. Rozumím, takže často to jsou prostě lidi, kteří mají, dejme tomu, nějaký průměrně placený povolání a dají velkou část jako svýho jmění, který měli našetřeno na tady tu cestu, která... Často dávají úplně všechno. Jo. Úplně všechno a i když si chcou něco vzít sebou, tak po cestě je okradou ty pašeráci. To je jako v té Libii, oni jim vezmou úplně všechno, co mají. Tam pokud si to prostě, nevím, tady, jak mám říkat, ale pokud si to... Asi si to dokážu představit. Člověk jako neschová do nějakých intimních partií ty peníze, tak často se do té Evropy dostanou úplně jako bez jakýchkoliv prostředků. Pojďme dál, co jste s těma lidma dělali po tom, co připluli na váš ostrov a vy jste se o ně nějak základně jako postarali. Pak tam byla... To souvisí s tím, že tam potom byla jakoby třetí směna. Ono se to různě točilo, že každý dělal ty různé ten spotting, ten landing. A ta třetí směna spočívala v tom, že se jmenovala distribuce. A my jsme čekali na takové menší autobusy, které ty uprchlíky potom, co se o ně ten landing team postaral, tak je dovezli do takového provizorního detenčního tábora, který se jmenoval Stage 2 a byl vlastně založen díky UNHCR, což je ta jako od OSN, Úřad pro uprchlíky. A to bylo jako, to bylo super zařízení, jo? Tam byl prostě ohromný stán, vyhřívaný, byly tam různé prostě malé budovy, kontejnery, kde jsme jim mohli právě protože měli většinu oblečení promočenou, tak jsme jim mohli prostě distribuovat základní oblečení. Nebo taky proto, že často ty čluny jsou přetížené a ty lidi jsou donuceni jako vyhodit všechny svoje, věci, majetky, všechno, co mají. Oni se zbalí prostě do malého batůšku na celý zbytek života a jsou donuceni to prostě hodit přes palubu. A tak pak nemají jako vůbec nic, tak se tam právě distribuovalo nějaké teplé oblečení, dělali jsme jim čaj, připravili jsme jim tam nějaké ležení základní a pak se distribuovaly jako hygienické pomůcky, plíny pro děti a takové dudlíky a vložky ženám a takové věci. No. Jak dlouho tam byli ty lidi tady v tom detenčním táboře? Tam byly tak maximálně třeba 3 dny. Protože to bylo jenom jako, mělo to nízkou kapacitu, mělo to asi, dejme tomu třeba 600 lidí, kde by to bylo fakt narvané. A tam odsud se vždycky se čekalo zase na větší autobusy od toho úřadu OSN pro uprchlíky. Až je dovezou do té Morie, což byl ten hlavní uprchlický tábor na tom Lesbu. Mimochodem tušili, my jsme na to trochu narazili, ale tušili ti uprchlíci aspoň trochu, co se s něma bude dít? Jako, že měli nějaký jako výhled nebo nějaký plán, kdy se kam přesunou, jak dlouho, kde budou a tak? Nebo? Někteří jo. Těžko odhadovat, řekl bych, že zhruba tak polovina měla nějakou představu, protože třeba jejich příbuzní už tu cestu absolvovali a tak třeba už věděli dopředu, že třeba budou zkoušet tu úžinu mezi Tureckem a Lesbem jako přeplavávat klidně třeba i 5x, jo, že vždycky odrazí třeba ta turecká pobřežní stráž. Věděli, že pak asi je odvezou teda do té Morie. Ale pak taky byli jako lidé, kteří jako nebyli informovaní tady o tom a kteří dost jako netušili, co se s nima bude dál dít. A
A často jako byla ta nálada těch lidí, co přijeli, taková strašně euforická, že tam prostě líbali pevninu a úplně jako prostě plakali štěstím a jo. A, ale oni nevěděli, jako, co je čeká. Oni nevěděli, že pak přesunou do té Morie, což jako není zase taková výhra. Tam... Už jenom ten název, že jo? No. Z nějakého důvodu no. Se to takhle jmenuje. Je to tedy jenom shoda okolností, není to jako přezdívka podle toho kína. Nějak, ale... je to prostě místopisný název, jo, ale jo. Z nějakého důvodu možná se to proměnilo v takovéhle no. Nechválně známý místo. Nemyslíš to ještě něco podotknout, nebo... Asi ne, můžeš klidně to nějak posunout. Jaká byla jako logistika tady toho detenčního tábora a třeba co se týká jako podpory z Evropské unie, z OSN, vůbec jako obecně, tak jak vy jste to vnímali, čili abych to upřesnil, jakým způsobem ty humanitární organizace jsou podporovaný, ať už ze strany Řecka, OSN, Evropské unie? Moc ne. Bohužel, moc ne. Ten samotný detenční tábor právě byl založený pod tou odnoží OSN pro uprchlíky. Nicméně měli tam jako, co se týče lidských zdrojů, tak asi v té největší krizi tam to jako osazené měli. Ale co jsem tam byl já, tak tam byl jeden člověk jako správce od nich. A pak vlastně to bylo na nás, jako na prostě humanitární dobrovolnickou neziskovku, aby jsme prostě jako řídili chod toho tábora. Že tam vůbec nebylo jako nějaká autorita ze zhora, která by se o to starala. Ty velké organizace i jako evropské politiky jednotlivých zemí, tak oni dost omezují takovou tu oficiální podporu, takové ty oficiální mise záchranářské na tom moři, s tím, že oni argumentují tím, že když tam ta organizace bude, když bude vytahovat ty uprchlíky z vody, tak to bude motivovat další uprchlíky, tak se bude zdát jako bezpečnější, bude to motivovat další uprchlíky k další migraci. Jo? A že by oni mají takovou představu, že tím by prostě exponenciálně rostly ty migrační vlny. Jo, takže z jejich pohledu je lepší, když ty lidi tam budou umírat a tím to odradí i další lidi. Ale často jako... No, jakoby jo, no. Takhle to myslí. Ale často to tak jako... To tak není, protože když ty lidi mají důvod tam prostě z té země odejít, že to ta Libie nebo to Turecko, kde se prostě zasekli, tak prostě půjdou a jako pořád to riziko jsou ochotni podstoupit. A oni už to ani tolik jako nevidí. Jestli, jo, tak oni vědí, že někomu se někdy prostě povedlo to nějak jako překročit, docela to přežili, občas tam někdo umře, ale prostě jim je jedno, jestli prostě nějaký Sea Watch 3, Sea Watch 2, Mare Nostrum, jestli tam ukončili operace. To protože o tom nic nevědí. Ale přitom jako zrovna to Mare Nostrum, to bylo jako strašně super organizace, to bylo jako kolem Sicílie a ty právě zachraňovali ty čluny, co pluly z Tuniska a z Libie, myslím. A no a když je stáhla Evropská unie, tak hned ten týden na to prostě se utopilo jako strašně stovky lidí. Já jsem teď viděl nějaká čísla, že za rok, co tam operovalo Mare Nostrum, tak se v té lokalitě utopilo 98 lidí, protože oni nejsou schopni zabránit všemu, že jo? A ten rok potom, co přestali operovat, myslím, že se jako nenavýšilo nějaké jako to, ty, ten poku, těch pokusů o to překročení toho moře, ale bylo to v rámci tisíců lidí, co tam umírali. Což je jako hrozná škoda. Jako když už jako můžeme přece těm lidem pomoct se neutopit, můžeme jako zachránit životy, i když prostě nesouhlasím s tím, že tady budou miliony uprchlíků v Evropě. Můžeme je zachránit a pak je nějakým způsobem repatriovat, i když jako to není třeba, jo, je tak jako přivedeš jako do větších trablí, ale víš, jako můžeme s tím jako naložit jinak, ale
jako ta reakce na tu situaci, že ty lidi jsou v té nouzi na tom moři, to je podle mě jako stěžejní. No. Jak se na to tváří místní, tak to se jako hodně liší. To se hodně liší a je to daný tak jako geograficky, že ty lidé, co bydlí přímo v rybářských vesničkách, přímo při pobřeží, mm-hmm. tak s strašnou mírou podporují ty humanitární organizace, které tam operují. Jo, oni nám třeba, my tam jsme na tom pozorování s těma teleskopama, oni nám tam třeba občas dovezou jídlo nebo čaj, když tam mrzneme a jako jsou jakoby strašně nám vděčí za ty operace, co tam děláme, protože oni si pamatují, jak je to bylo, když v tom byli sami. Když v tom byli sami v tom roce 2015 a nebyly tam žádné humanitární organizace, žádné autority, nic. Možná tak místní policie se zapojila, ale to je prostě málo lidí. A to byly šílené jako migrační vlny a jak na to nikdo nebyl připravený, tak tam nemohli ani místní rybáři pracovat, nemohli tahat sítě s rybama z vody, protože měli plné ruce uprchlíků, který taky tahali z vody. A člověk třeba, který tam vede restauraci, tak místo toho, aby připravoval jídlo na stůl, tak tam jako na stole jako na běžném pořádku oživoval nemluvňata. Prý, jako to jsem slyšel. A tenhle člověk mimochodem ten fakt jako zachránil a on to je nějaký jako dobrý plavec. Mm-hmm. Ten nám zachránil stovky životů a byl i nominovaný na Nobelovu cenu za mír, mm-hmm. myslím. Mm-hmm. Stravos se jmenuje, ale nevím jaký má příjmení. Ale je to velký frajer. On vždycky tam My tam třeba sedíme jako v kavárně ve volném čase a on se tam projíždí na koni, tak je hrdina. Jo, trošku, jo. Takže jo, je vlastně svým způsobem zajímavý, že třeba někteří ti místní k vám byli vlídnější, než no. by třeba byli někteří Evropani, kteří by vám možná hnali. No jasně, rozhodně. Nebo kteří by tě asi hnali klackama. No. Bo už tě možná i hnali někteří. No, jo, jako co jsem měl jako nějaký jiný rozhovory, tak vždycky v těch komentářích to je jako to je hrozný hejt, no. Jako já nevím, no, tak jako nemusíte se mnou souhlasit nebo tak. A možná se i stane, že tady po tom rozhovoru, že ti jako zrujnují tvůj kanál, jo. Jako možná byste ho všechno vystříhat, tak nebo to vypípat nějak. No, ale tak to k tomu patří, no, jako, že já nevím, nějaký jako politici, kteří se snaží nějak fakt rozumně řešit migrační krizi, tak často dostávají prostě výhrušky, jako šílené, jako, že tam jde prostě jako o život, že jo. Tak to k tomu patří asi, no. A ještě já se úplně vrátím, protože ty se ptal jako na ty reakce místních a jak jako jsou nám naklonění. Že jo? A tak to jsem vzal jenom teda tu část při tom pobřeží. Tu, která vlastně, ty měli ten přímý kontakt s tou uprchlickou vlnou a tak proto nám byli vděční, když jsme jim tam od toho trošku ulehčovali. Nicméně, jakmile člověk se posune jenom trošku do vnitrozemí, do nějakých vesniček, které jsou už třeba jenom 10 kilometrů od toho moře, tak ty lidé tam jsou šíleně jako pravicově orientovaní, strašně jako nenávistní vůči jiné kultuře, rase a i teda posléze i vůči jako nám, jako humanitárním organizacím a často tam docházelo i prostě k výhruškám s nožem a tak. No, jako nebylo to nic pěkného. No. A to jenom jako potvrzuje takový to, že když člověk je jako neznalost, jako víš, jako vede takhle k nějakému jako neporozumění a odsouzení třeba. Že možná vlastně čím blíž jsou lidi v kontaktu no. s tou hroznou situací, tím větší no. mají jako pochopení. No. Přesně proto jako ty lidi, kteří se mnou třeba tady u nás nesouhlasí. Se mnou nesouhlasí, řekl jsem to. Tak dobrý, jo, pokud mají nějaké jako rozumné argumenty, ale tak většinou, jako já bych chtěl jako inspirovat, tak se tam jako zajděte podívat na to, jak to tam vypadá a v jakých
podmínkách tam jako žijí prostě ty matky s batolatama, s malejma dětskama. A představte si, že to je třeba vaše dítě, že tam jako trávíte zimu v blátě a jako hodně štěstí. Jo, jo, vlastně, kdybych to měl nějak rozvést, tak mně přijde, že pokud jako vychází z nějakého předpokladu, že každý člověk má jako nějakou svoji hodnotu, tak v momentě, jako kdy vlastně je tady nějaká krizová situace a ty nesouhlasíš s tím, že těm lidem by se mělo pomoct, tak podle mě buď to by se jako mělo vlastně navrhnout nějaký jiný řešení, a nebo jako s tou pomocí souhlasit. Jo. Přesně, přesně, přesně. Nebo aspoň, jo, aspoň... Nekazit tu snahu možná těch druhých lidí, no. Jo, taky, taky. Nebo aspoň, když má někdo ten argument, jako to se musí řešit v zemi, kde je ten konflikt, který je, která generuje ty push faktory k té migraci. A jako jo, musí, to je to hlavní, jako kde se to musí řešit. Ale... Nikdo to asi jako zatím neřeší nikdo, a... Já nevím, nikdo to nechce dělat, nebo se to děje v malé míře, já o tom jako moc nevím. A taky to asi není věc, kterou bys byl schopný jako říct rodinám, kteří tam jako jsou na pokraji zahynutí, že jo, v moři. Jako, no, jasně. Když no, vlastně za jasně. Něma nepřijdeš a neřekneš, hele, jako, sorry, ale to se musí řešit jako právě, v Afghánistánu a v Sýrii, že ti lidi asi potřebují pomoc jako v tu chvilku. A... Právě. No, ta naše odnož toho Lighthouse se jmenovala Emergency Response Team. To znamená, že se reagovalo na tu už vzniklou situaci. Mm-hmm. My nejsme pašeráci, jak si teda mnoho lidí z vnitrozemního Řecka myslí. Jo. Nejsme pašeráci, ale prostě jenom reagujeme na to, když už ty lidi se rozhodli vyrazit na to moře, tak jim nějakým způsobem jako se o ně potom postarat, aby nemuseli zmrznout. Tam fakt jako tam lidi umírají na podchlazení v tu zimu, když se nedostanou jako do tepla nebo aspoň nějaký ty deky, když nedostanou. Chápu, že vlastně smyslem té organizace není vyřešit krizi, ale pomoc konkrétním lidem, kteří už se rozhodli jako to z nějakého, ať už z jakéhokoliv důvodu, jako přeplavat. Úplně jsme to tak jako už vlastně vzali i trošku obšírněji nebo z trochu z nadhledu, ale přece jenom bych se ještě vrátil trochu na ten ostrov. Tam, jestli si dobře pamatuju, pak nastala nějaká peripetie s tím vaším táborem detenčním. Jo, jo, jo. Ještě v době, kdy ty jsi tam působil, jestli si dobře pamatuju, nebo jo, jo, když... možná nějak na přelomu. Tak, přesně, no, jak říkáš, tam... Ten detenční tábor, jak už jsem tady jako naznačoval, tak bylo jako strašně super zařízení, jo? Že to byla jakoby poslední chvilka, kdy se o ty lidi někdo jako postaral, kdy jim fakt jako někdo něco, jo, rozdal jim nějaký to oblečení, fakt tam jako byli v teple, nebyli tam nechaní někde na pospas, jako jsou třeba potom v té mori, tam už třeba jim ani nedávají stany nebo tak, jo, ono to je něco jiného teď potom, co to vyhořelo, tak ale... No, nevím, jestli do toho se ještě jako pouštět, ale ten náš tábor, tam, kde jsme jako působili na tom pobřeží, tak z ničeho nic, prostě přišlo nařízení ze zhora, asi od vlády řecké, myslím, nebo od nějaké regionální, že to zařízení se prostě musí zavřít, jo. A tak jako, jo, tak jsme to zavřeli. Odůvodnili vám to nějak, nebo? Já myslím, že... Asi ne, vyloženě. Něco takové jako plané řeči, jako že no, to už není potřeba, už tady tolik lidí jako neprojíždí, tak to zavřete, to nemá cenu. A přitom tam jako aspoň třeba jednou za týden se to prostě jako naplnilo ten hlavní stan. Čili nějaký menší stovky lidí tam byly. Jo, tak no. Což není úplně málo. No. No a tak to jako, tak to zavřeli a tak my jsme se snažili prostě ještě si tam ty naše věci prostě přestěhovat. My jsme ani neměli prostory, tam byly prostě sklady s oblečením, ani jsme neměli prostě kam to dát. A tak jsme prostě to podřadnější oblečení museli třeba i vyhazovat. Nebo si to rozebrali dobrovolníci, jo? Protože prostě už jsme měli přervaný ty sekundární sklady, tak to bylo jako to bylo škoda, no, ale tak byly to nějaké jako trička, jo? To, co se vyhazovalo, nebo vždycky se nechávalo to nejteplejší. Mm-hmm. Tak.
No a pak to prostě jako definitivně zavřeli, už nám tam nedovolili tam chodit, ale my jsme tam pořád měli ještě nějaký věci, my jsme tam nestihli přestěhovat a tak jsme tam jednou i vyrazili v noci, jsme tam jako nelegálně prostě z toho tábora se jako něco stěhovali. No a pak to přišlo, pak přejeli další čluny, že jo. A tak co teďka s těma lidma, zrovna pršelo, byla docela zima a tak jako tak tam jsou jako na pláži, dobrý, dáme jim deky, pěkný, ale za chvilku jsou deky promočený. Jo, a je prostě je nějakých 8 večer a teď prostě mají před sebou noc a ty víš, že ten autobus, který je vozí do moře, ten přijede, když se zavolá, tak třeba za 2, za 3 dny. Jo, tak jako co teď, jo? A teď aby tam bylo aspoň trošku místa pro ty lidi a potom přijeli jako další čluny, tak jsme je dali na takový plácek jako před ten detenční tábor. Taková prostě úplně absurdní situace. Tam je prostě tábor, kde jsou stany, pohodlí. Nějaký buňky ne, prostě. Přesně, ne? Přesně. Jsou i tam zázemí, i jako i sprchy a čeho, záchody a tak. No a teď my je tam prostě držíme vedle toho a říkáme jim a pořád se nás někdo ptá, jako, a tak když půjdeme dovnitř, my jako, nemůžeme vás tam pustit. A potom jako ty lidi jsou prostě úplně jako, jo, z toho špatní a rozplačití, my tam jsme prostě za ty retardy. A tak takhle to bylo potom jako absurdní, no. Ten tábor tam stál a my jsme tam nemohli ty lidi ubytovat. No a to nebylo všechno, a když jsem odjel, tak týden potom, tak ty místní asi trošku extrémisti, jak si troufal říct, tak prostě pro jistotu, aby se ten detenční tábor náš jako nepoužíval znova, tak ho jako vypálili. No. Tak ho spálili, srovnali ho se zemí a jako pěkný. No. A teď jako čím oni si pomohli, jo? Oni tam vypálili tábor, jsou tam z okolních vesnic kolem toho tábora. A teď, když je vypálený tábor a hromadí se tam třeba hodně uprchlíků z těch člunů, tak jako kam půjdou, tak někde Teď se to tam děje, jako že tam spí někde po lese, pod olivovníkama, u někoho na pozemku. To byli sami proti sobě, takhle byli koncentrovaní v jednom místě. A teď tím, jak to vypálili, tak tam vlastně ty uprchlíky budou mít blíž u sebe, což oni nechcou, že? Tak já nechápu, jako, o co jim šlo. No. Ty jsi se pak podíval i do té Morie. Jo. Na chvíli, nebo nebylo to úplně v rámci té mise, jestli si dobře pamatuju. Aha. To bylo, protože jenom, ten... Jestli bys mohl nějak rozvést, jak to vypadá pak v té Mori, kam se vlastně ti uprchlíci od vás dřív nebo později dostali. Mm-hmm. S čím ses tam setkal? No, my jsme se tam dostali s dalšíma dvouma dobrovolníkama, kde jsme dostali pozvání od jednoho uprchlíka, který nám jako prošel pod rukama, dá se říct, jo, že jsme mu jako pomáhali vlastně s tím vyloděním a tak a nějak jsme si jako vyměnili kontakty a on nás potom pozval k sobě do toho domečku, co měl v Mori. Jo. To bylo prostě dvakrát... Menší jak mezonet. No rozhodně menší než tady mezonet. My jsme v prostoru. To bylo tak dvakrát 2 metry v podstatě. Mm-hmm. To bylo na půdorys byly 2 palety, to vždycky tam stavějí domečky z palet, jo. A tam nás prostě pozval na čaj, jo. A tady v tom domečku jako bydleli 3, jo. Tak to je takový... To byl jenom nějaký stan teda plátěný nebo no, nějaký ne, improvizovaný? Říkám, že jako většinou z těch palet, to jakoby... Tam prostě, tam jezdějí do toho tábora díleři s paletama, kde prodávají za hrozný prachy, jo, aby si ty lidi mohli prostě postavit baráky. No, takže většinou tohle, dřív tam byly ještě od toho, zase od OSN, tam byly nějaké jako přímo stany, ale ty už jim prostě nedávají. Někdo tam má nějaký svůj stan, ale ten většinou, často ty lidi tam jsou třeba 2 roky, ten se hnedka roztrhá a to je konec. Nebo nevím, jestli zkoušel někdy kempovat dýl než 2 roky, já teda ne. To je mimochodem ale i častý argument lidí, že vlastně celý svět jako obletěli obrázky z toho tábora,
A vlastně je to tím, čím se jako ty lidi straší nebo děsí, že jako podívejte se, jak ty lidi se tam chovají v té mori, jak prostě se neumí, jako, že jsou to jako bordeláři. No, ale tak zkus si jako nebýt bordelář, když jako nic nemáš a stavíš si barák z toho, co najdeš někde prostě na smeťáku nebo z nějakých těch palet, tak to už tak to vypadá prostě hrozně. A nemáš nějaký nástroj, aby si prostě skultivoval to okolí toho svého domečku. Tak prostě tam lidi tam v zimě prostě jim v zimě tam jim je hrozná zima. A tak on se ten tábor jako rozlíhal dřív do takového olivového sadu. Tam jsou prostě byly krásné olivovníky, prostě starý 500 let a tak. A oni to prostě vykáceli, protože potřebovali jako něčím topit, no. Tak tohle se tam pak děje, když se o ně jako člověk nepostará nějakou šetrnější cestou. No a ještě k těm hrozným podmínkám, jako tam je třeba jedna sprcha na 1000 lidí, myslím. Tak nějaký takový jako hrozný poměr, jo. Ten tábor je mimochodem už několikrát přeplněn, nevím, jestli si vybavuješ zhruba počty třeba pro kolik lidí ten tábor byl dělaný a kolik lidí tam teďka je. Nevím, jestli tam je desítky tisíc lidí teďka, nebo... Já myslím, že to bylo stavěné na nějakých 8 tisíc lidí a jakoby v tu chvíli, když jsem tam byl já, tak jich tam bylo nějakých 20 tisíc, 22 tisíc možná. No a to už se právě rozrostlo mimo ty oficiální hranice toho tábora, proto jsem říkal, že tam bydlí vlastně v těch olivových sadech, kácí to tam. A tak, no ale teď už jako tohle celý, o čem tady mluvím, je jakoby historie, protože ten tábor vypálili taky, jestli jsi to zaznamenal. Úplně tak ne, úplně vlastně nevím. Celá Moria je jako vypálená. Mm-hmm. No. To spálili zase jako místní, nebo to byla nějaká nehoda, nebo... Tohle se neví jistě, neviděl jsem to jako ověřený z nějakého zdroje. Mohli to být místní, ale spoustu lidí jako se přiklání k tomu, že si to zapálili ty uprchlíci sami ze zoufalství, aby prostě poukázali na tu mizernou situaci, v jaký tam žijou. Což je jakoby analogie k tomu, jak jsem říkal, že si potápí vlastní loď, aby je někdo zachránil. Krátce po tom, co jsem odjel, asi měsíc, tak ta nevole těch místních i těch vlád byla tak silná, že tam vymýšleli takové absurdity, jako že plánovali nějaké armádní cvičení, že prostě rozmístili kanóny po tom severním pobřeží a s tím, že budou ostřelovat do moře, právě do té úžiny mezi Tureckem a Řeckem. A jako v rámci nějakého tréninku, jo, takhle. A zrovna jako tam, že jo, tam, kde je ta nejužší část, jo, tak tím chtěli prostě nějak dát najevo, jako že prostě už ty lidi tam nechcou. No a to vlastně tím jako tam jakoby stříleli, nebo těm mým jako kolegům, dobrovolníkům tam prostě stříleli přes hlavu a vlastně to dospělo až k tomu, že ta organizace se musela jako evakuovat tam odsaď a odjeli jednoho dne trajektem do Aten a od té doby se tam nevrátili a je to oficiálně zakázaný, bylo by to prostě, kdyby jsme tam zase operovali na tom severním pobřeží, tak by nás zavřeli. Takže tam zakázaná i pomoc vyloženě. Tam zakázaná pomoc, což je absurdita. Ale tak to je. No. A oni jakoby tu pomoc nahradili tím, že tam posílili vojenské složky. Je tam víc teďka vojenských lodí. To znamená, že dochází k víc těch pushbacků, že víc odráží zpátky do Turecka. Takže když se podíváme jako na graf, počtu těch lidí, kteří přijíždí, tak on teď jakoby klesá od té doby, co jakoby nás vyhnali, co se tam trošku změnil ten režim a co to militarizovali víc. Ale neznamená to, že by víc lidí jako nejezdilo přes ty hranice, ale znamená to, že víc lidí je agresivně jako odráženo zpátky do Turecka.
Jo. A to jenom, co se tam s těma lidma děje, to jak se k ním potom ty pašeráci chovají, když se tam ty lidé kumulují. Tam teďka třeba v Turecku je kolem 3,5 milionu uprchlíků. Jo. To je mnohonásobně vyšší než nějakých dohromady kolik 50 tisíc v Řecku. Přibližně. Tak to, jak se tam potom k ním chovají, když se tam ty lidé jako kumulují ještě víc, to je jako, to je jenom jako záhada. To je ve hvězdách. A hodně z těch uprchlíků je stále v tom slepém pásu mezi Tureckem a Řeckem, jestli si dobře pamatuju, tam došlo vlastně. Jo, to je zase, to je pevninská cesta, mm-hmm. protože Turecko má jako pevninský hranice s Řeckem tam na severu, tak tam je, jak už to tak bývá, taková jako země nikoho mezi těma hranicema a nevím teďka, nemám poslední jako aktuality o tom, ale vím, že v létě tam se tam děly jako hrozné věci, že tam právě byly ty lidé uzavření a nemohli už ani zpátky do Turecka, ani prostě do Řecka je nechtěli. A tak zkoušeli tam přeplavat řeku, která tam na jiném místě tvoří hranici mezi těmi zeměmi. A ty Řekové třeba tady tu skupinku lidí vytáhli z té vody, zmlátili je, slíkli je, sebrali jim peníze a hodili je zpátky za tureckou hranici. A tohle se děje, prostě takovýhle nehumánní věci na území Evropy, nebo na hranicích Evropy. Tak jo, ať končíme možná něčím pozitivnějším. Jo, to já bych strašně rád, protože... Já nad tím přemýšlím už posledních 5 minut, ale... Já nechci, aby tady tvoji diváci z toho byli v depresi, tak jako... Já myslím, že je dobře, že se o tom mluví. Tak já jsem se tě chtěl zeptat, jestli z té zkušenosti bys dokázal říct nějakou pozitivní zkušenost, kterou si z toho třeba odnesl. Něco, jestli jsi měl něco takového po těch 2 měsících, jakože tyjo, tohle... se jako vlastně odnáším z té zkušenosti. Ty jo. No jestli si... No? Já tak, ne, tak nějak víc si jako uvědomuju, nevím, tu širokost pojmu lidskost a o to víc nějako mrzí, jak je jakoby narušovaná, ale pozitivní. Vždycky se to stočí k něčemu negativnímu. Zjistil jsem, že jako že pomáhat lidem je jako dost naplňující, řekněme. Super. Já myslím, že to je pozitivní závěr. I když pramení z těžké zkušenosti nebo z drsné zkušenosti. Tak už to bývá v životě. Jo, jo. Já ti, Damiane, děkuju. že jsi byl mým 5. hostem a že jsme si mohli popovídat na tohle téma, který třeba teďka není tolik v popředí, ale možná právě proto je důležitý si ho jako připomenout a mluvit o tom. Doufám, že i vám se rozhovor líbil, že jste se třeba dozvěděli něco nového, získali jste třeba trošku jiný náhled na tuhle situaci skrz jako pohled člověka, který se v tom místě ocitl. A budu se těšit zase příště u dalšího rozhovoru. Mějte se hezky. Ahoj. Taky děkuji za pozvání a mějte se.